Tak, mám tady dobroty z pekařství Vila, což je pekařství oceněný zlatou hvězdou. Tiramisu, pak tady tu růžovou sušenku, to vyvíjela vlastně to pekařství 10 let. Takže je to tam i takhle, je to máslový těsto, potom je na tom marcipán a vždycky je na tom napsaná takhle pozitivní afirmace. Takže jestli to ráno dáte, tak máte hned lepší den. Pak vanilkový rohlíček, ten má taky nějaký ocenění a pak tady jsou ještě dvě máslové sušenky s čokoládou, chia rohlíček a pohanková bábovka a pak nějaký koláčky. Tak já to půjdu nějak zkusit ochutnat, mám toho nějak hodně. Mají to moc dobrý. Co si mám dát teď? Co chceš? Tohle, já to také přendám. Jsme trochu naložený. Já jsem to tam málem vykoupila. Mám také na sušenku. Je na tom napsáno dnes se rozhodní pro úspěch. Marcipán, másový těsto. A je to fakt strašně dobrý. Já jsem vlastně na sladký. Prskám na sladký. Pohanková papovička. Mandlová, dobrá. Nevím, jestli říkám dobře to složení, ale určitě to budu mít na stránkách. Jsou hrozně milí. Čia rohlíček. Já se dneska přežeru. Mně si nějaká marmeláda. Bylo dobrý jak vánoční cukroví. Něco podobného si dělala. Já si od všeho kousnu. A pak to dojím, aby to video nemělo hodinu. To nedojím do poloviny. Je dobrý. Konečně sladký rohlíček. Úplně rozsejpá na jazyk. Tak dobej. Koukám, jestli nám nebyl dekám. No, já jsem to dal docela dobře. A tiramisu, ale nevím, jak to úplně tam došahnu. Pojď ke mně. Jo, pak dobrý. Mají to strašně dobrý. To ukážu tady. Je to tam vidět? Jo, jo. Tak já stvívila. Mají to fakt strašně dobrý, jako... Já to jdu hned celý sníh, super, já se na to těším. Takže chválím. Tak, jelikož to bylo fakt strašně dobrý, tak jsem se do toho pekařství byla ještě vrátila. A koupila jsem si tyhle sušenky s afirmacema. Já je pak doma ještě rozbalím a ukážu vám jednotlivý afirmace, které na tom jsou. Podle mě to fakt super nápad a všichni mi to je super třeba zaměstnancům, když chcete udělat dost nebo kamarádu. Vypadají fakt pěkně a jsou fakt moc dobrý. Tady se ještě dojím. A tady mám pak ještě další náš dobrý. A prostě takhle koláčky s čokoládou, ještě bábovičky, malý koláčky, rohlíčky a tady ještě dvě sušenky. Tady máme zasloužím si vše v životě, po čem toužím. Já naprosto souhlasím. Naprosto souhlasím. A tady máme, všechno se dá změnit k lepšímu. Opět souhlasím. Takže chceš něco ochutnat, nebo mám zase já? Ochutnávej, ty jsi chce sladký. Já jsem prostě sladký. Bábovičky jsem ještě neměla. Jedno je přes maso, to je pravda. Já jsem prostě na to sladký. Já se vlastně nevejdu do kalhot, ale stojí mi to za to. Tak koupíme ty čtvrtý, no. Já už mám doma v oblečení, však bylo velikostný od S po XL a střídám to. Číňanů je to 3XL. Děkuju. Moc dobrá, není suchá, nerozsejpá se, fakt dobře upečená, je vidět, že si dávají fakt záležet. To už je vidět na pohled. Je to vidět na pohled, že to fakt strašně hezky vypadá. Tak já to půjdu všechno dojíst. Tohle už jsem jsem předtím chutnala, ale mám další nášup, takže já si půjdu pochutnat a pak budeme zase pochutnávat něco dalšího. Tak zatím.